Dobrý den, dnes se nacházíme v krásném historickém městě na Vysočině, které je známé čají Jemča a historickými slavnostmi Barchán, a je to Jemnice. Zde vám nabízím k prodeji dům, ideální pro rodinu, která hledá klidné a příjemné bydlení. Dům je o dispozici 4+1 se zahradou, terasou, příjemnému posezení a velkou garáží. Jemnice je krásné město s bohatou historií. Najdete tu veškerou občanskou vybavenost, školy, školky, obchody, restaurace a zdravotnická zařízení. Vysočina je známá svou nádhernou přírodou, která nabízí mnoho příležitostí pro cyklistiku, turistiku a relaxaci. Přijďte se podívat a objevte kouzlo tohoto krásného rodinného domu v Jemnici na Vysočině. Vaše nové bydlení na vás čeká.